různé porady. Radáme se na každý týden v pondělí, začínáme společnou hodinu. Já jsem Marek z Brna, to jen se prohlídka radnice Brno střed. My se nalezáme v bývalé části kláštera, která byla postavena až na poslední, čili jsou to další části kláštera, ale přesto samozřejmě ty prostory jsou staré několik staletí a ten strop je původní. Dále bych si vás dovolil upozornit na takovou úsměvnou věc, která se nalezá zde za tím kopercem, který není nějak historický ceny, je z roku 1973. Nicméně v 80. letech někdo zjistil, že pod omítkou se nalezá nějaká malba, takže proběhla snaha malbu odkryt. Nicméně se zjistilo, že malba pochází z doby, kdy za druhé světové války zde sídlili nacisté, protože se podařilo odkryt hákový kříž. A ta věc mě přijde úsměvná z toho důvodu, že zde v té době umístili cedulku restaurátorské práce skončený v roce 1987, nedoporučuje se pokračovat. A jinak jsme vám připravili ukázku starých markešních knih, které jsou více jak 150 let staré. Zejména bych vás upozornil, a prosím s touto knihou opatrně na tu červenou knihu úmrtí, protože poslední stránky jsou ještě volné a zjistili jsme, že když tam někoho zapíšete, tak do roka zemře. Dejte pozor. A jinak bych si dovolil požádat. To nádvoří je zajímavé tím, že dříve přesně vedla hlavní cesta, která spojovala Čechy, Moravu a Uhry, a později byla součástí trhu, velkého trhu, který se zde konal, a byl to trh, který byl napojen i na orientální cestu, takže se tam dalo koupit i exotické ovoce. Bylo to takové zajímavé a ten trh byl ve své době velmi významný. Nicméně posléze, jak se rozšiřoval klášter, tak tady toto prostranství bylo uzavřeno dalšími křídly budovy a vlastně v těch pozdějších křídlech byla knihovna a úplně v těch nejpozději dostavených částech se v ní nalézáme. Nedoporučuje se pokračovat. Výzdoba z doby německé okupace. A schody, které nevedou nikam nahoru. Asi ty cely mnichů. Tak výhled z bývalých cel mnichů do rajské zahrady dominikánského kláštera. Tak, už jsme ve sklepech. Horkovodem. To je pak bývalý primátor. Jste tam našli toho pána, co se nám v loni ztratil, tak ho vemte sebou. Je, no, je to takové. A vlastně si stoupíte ještě o jednu úroveň níž. Asi nám vzorky nebo co? Nikam to nevede. Nikam to nevede. To vypadá moc jako na Spielbergu, jak to tam dělají ty komunisti, ty nacisti. Jenom nahozený místnosti a nic.
konec asi. Když se vrací, jo. Už to je někde Schillingerovo náměstí nebo tak něco? Asi. Je tam napsáno Spielberg? Říkal. Ale vymalovaný to je. No. A to jsou teda... Nic tady není, jako to tady pokračuje. Na unik. Tak tady jsou vzduchotěsné dveře. Druhý. Tady je výstup. A tady trasujeme na druhou stranu. Tak. Tady je prokoplá stěna a dřevěná konstrukce. Tak. To druhé patro. Horko vzduch. Tak. A civilizace. Bývalá jídelna. Je zde výborná akustika, takže zde zkouší několik pěveckých sborů. A v současné době je zde výstava obrázků o městě Brně, kterou si prosím můžete prohlédnout. Zde naše kronika končí, já vám moc děkuji za váš zájem, jsme moc rádi, že vás tady přišlo a přeji vám hezký zbytek dne. Děkuji vám. Tak tady další patro nad celama a tady venkovní světlo. A vypadá to tady jak věž. Prý tak z 15. století se přidělávaly tady ty další patra na ubytování mnichů nad křížovou chodbou. Tak to je jeden směr, evidentně směr hradební stěna. Tak a takový je výhled z druhého patra nad křížovou chodbou. Radnice ani není vidět.